Tak jo. Tak tohle je moje rodina. Pojď s námi od dětství snít, na malou chvíli zase klukem být. Být veselý a zábavný, jak život slovím, lovím, lovím. Jak život slovím, lovím, lovím. Na chvíli veselý, zábavný, poučí jímavý. Je život slovím. Život slovím. Mučivý Halloween. Když mi bylo 8, vypadalo to, že celý můj život je zasvěcen jediné věci, získávání bonbonů. Pro krále bonbonů, jako jsem byl já, nebyli největším dnem v roce Vánoc. Tomáš. Díky. Nebo snad narozeniny. Ale byl to Halloween. Všechno se točilo kolem 31. října. Z toho důvodu každý rok, měsíc před Halloweenem, máma nařídila zákaz veškerých sladkostí. Žádné bonbony do 31. Každý rok jsem to do Halloweena jen stěží vydržel. No, s tebou nic není, mami. Já vím. A pak jeden rok jsem to nevydržel. O, Louie, cibule. Louie, jdi a přines dvě cibule. Louie, přines tohle, přines tamto. Jsem tvůj otrok, nebo co? Au. To je zlatý důl. Mohu ti nějak pomoci? Ne. Jen to tu prohlížím. Prohlížím si vystavené zboží, vypadá to skvěle, pokračujte v práci. Opatrně, Louie, jsou tam vajíčka. Tak jedem. Cože máš dneska tak na spěch? No, a dnes je nákupní den. Víš, jak mě to vždycky rozruší. Tak jedem. Čím víc jsme se vzdalovali od supermarketu, tím jsem byl klidnější, protože do doby, než bychom dojeli domů, bych na všechno zapomněl, ale najednou... Zajeď za roh, mami. Vysadíš mě u Greenwaldu. Ne, to by bylo podezřelé. Jenom zpomalíš a já si vyskočím. Louie, co se to s tebou zase děje? Policajti už jdou po mně. Ale nejdou. To je setkání sousedských hlídek, tvůj táta ho pořádá. Ale proč by tě vlastně měla honit policie? To já nevím. A co se chystáte udělat s těmi chuligány, kteří nám kradou tabulky ulic? Jo, a co ty tabulky? Chceme něco dělat. Jak jsem řekl, nejlepší věc, co můžete udělat, je zůstat ve střehu. Ujistěte se, že vaše světlo na verandě svítí. Tohle ale přece nestačí počkat. Jak jako? Jo, to mi nahání přímo hrůzu. Takže co s tím tady budeme dělat? Všichni mě to dobře znáte. Seržante Perkinsi, já si chci dostat rovnou k věci samé. Nemám v úmyslu plýtvat vaším drahocenným časem. Tak to mě moc těší. Tak zaprvé, je to pravda, že v Turecku bývá pouliční zloděj potrestán tím, že mu useknou ruku? To nevím tak jistě, pane. A za druhé, co kdybychom zavedli trochu tureckého práva? Jo, to je těšení, ne. Co se děje? Zvláštní shromáždění. Takže studenti, pozor. Sídrnovská základní škola není jen místo, kde se naučíte pouhé základy. Taky se zde učíte o celém životě. A z tohoto důvodu je mi teď velikou ctí představit vám policejního náčelníka Perkinse a 3 velmi zvláštní hosty. Prosím, potlesk. Ahoj, děti. Paní Hellorenová mě požádala, abych přišel a řekl něco o zločinu. Napadlo mě, že budu potřebovat pomoc. Představte se, hoši. Hej, Louie, není to tvůj bratr Sid? Aha, moc vtipné. Minulý měsíc ho propustili. Já jsem Bobby. Sedím už 7 let z 10 za půjčování. Chci říct, kradení aut. Řekni jim, kdy jsi začal, Bobby. Když mě bylo 10 let, tak jsem ukradl bonbon a od té doby už to šlo se mnou z kapce. Začalo to jedním malým bonbonem, ale pak jsem začal rozbíjet automaty na žvíkačky, automaty s bonbony a plánoval jsem útok na automaty, když pak... Jsi v pořádku, Louie? Já se jmenuji Maso a já vám tady chci říct, že život zločince není vlastně život. Všechno to začalo, když jsem viděl cucavý bonbon v lékárně a musel jsem ho mít. A
O 10 let později jsem pořád kradl bombony a podívejte, kam mě to dostalo. Bombony nejsou špatné, jenom pro zuby. Nějaké otázky? No tak, zeptej se. Ty, ten velký hubený s vlasy, tak se ptej. Jo, mám otázku pro maso. Je to křestní jméno nebo příjmení? Je to mé příjmení, chlapče. A vaše křestní jméno je? Ruda. Co? To neměl být vtip? Možná, že to byl vtip, ale já se nesmál. Když jsem se na ně díval, viděl jsem svou budoucnost. Celou noc jsem slyšel šustění. Šustění toho bonbonu. Měl jsem na vybranou. Buď to už nikdy v životě nebudu spát, nebo se ho zbavím. Sbohem. Navždy. La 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 la, jsem volný, to je paráda. La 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 la. Zatím, kluci. Hej, co je tohle? Cítil jsem, jak ze mě spadla obrovská tíha. Skákal bych radostí, kdybych u toho nevypadal tak hloupě. Co je, tati? To už se oblékáš na Halloween? Zase špatně, můj malý občane. Výbor sousedských hlídek si mě zvolil za nebojácného šéfa a já chci podle toho vypadat. Bezva, tak si tě budou vážit. Dívej se, projevy posměchu jako tenhle se tady teda tolerovat nebudou. A byl jsi to ty, kdo venku skákal? Ani vzteklá psychoza mého otce mi nemohla zkazit náladu. Bonbon byl pryč a já byl osvobozený. Chloe, mám pro tebe dárek. A co to je? Vím, jak je říjen pro tebe těžký měsíc. S máminým pravidlem bez bonbonu. Našel jsem tohle. Já. Napadlo mě, že je čas pro tebe něco udělat. Protože jsi byl... Hej! Moc hodný bratr. Tak kde jsi vzal ten bonbon? Říkám ti, Chloe, já... Kdo tě do toho zatáhnul? Nikdo. Ty chceš, aby mě zavřeli do vězení. Ty se mě snažíš zbavit, zamknout mě, poslat mě na druhý břeh, do basy, do lapáku, do pevnosti. Tak na to zapomeň. Já ti tady nebudu dělat ze sebe šaška, já tady nebudu dělat šaška už nikomu. To nebyl jen tak obyčejný bonbon. Tohle byl vzkaz od toho nahoře. Věděl jsem, co musím udělat. Musel jsem ho odnést zpátky. Žádáme kontrolu v uličce 7, ulička 7. Pane Andersone, mohu vám nějak pomoci? Ne, já jen něco jsem hledal, víte, studuju bonbonový marketing a takové ty věci, víte, já... Aha. Řekněte mi něco, když bych vám teďka prohledal kapsy, co bych našel? Záznam od soudu. Jestli pak víš, co je to audit, Chloe? Něco francouzsky? Nějaká sušenka na vrchu s krémem, nebo co? Zítra ráno musím udělat audit v celém obchodě. To znamená, že musím spočítat všechny peníze, co jsou v pokladnách, a taky všechno zboží a ujistit se, že bylo za všechno zaplaceno. A jak přesně se dělá ten audit? Přesně! Jestli jen jeden jediný bonbon opustil tenhle obchod bez placení, tak já to poznám. Opravdu? A budu i vědět, čí rodiče mám zavolat. Aho, to je přesný audit. Čas, abych šel. Byl čas podívat se pravdě do očí. Můj život jako Louieho Andersona, ubohého studenta, byl u konce. Teď jsem byl kriminálník. Zajímalo mě, jaké asi jídlo servírují ve vězení. A zajímalo mě, jestli taky dostanu přidáno. Možná, když poprosíte... Ruce vzhůru a hned, kámo, právě jsi byl zatčen. Oh! Neposílejte mě do vězení, já jsem to nechtěl udělat. Louie, co se s tebou děje? To byla jenom legrace. Moc vtipná. A proč jsi oblečen jako Polda? Protože je Halloween, prcku. Kde máš svůj kostým? Nech mě být. Halloween. Kdybych už nikdy neměl zažít další Halloween, tak tenhle to ještě nebude. Měl jsem 10 hodin, abych se pokusil zůstat na svobodě. Louie, jsem s tebou velmi nespokojená. Cože? Už ti volal? Kdo volal? Pořád mám ještě 10 hodin. Chloe, ty jsi podváděl. Teď mluvím o tom bonbonu. O bonbonu, co jsem našla v tvé kapse. No, jasně. Takže ti ještě nevolal. Ne,
Ale víš, co jsem řekla o bombónech před Halloweenem? Je to dohoda. To máš naprostou pravdu, mami. Jenom mi vrať ten bonbon, zbavím se ho. Už je pozdě. Přidala jsem ho k ostatním do mísy. Cože jsi udělala? Nikdy bych neřekl, že je tady tolik dětí. Kouzlo nebo zaplať? Přál bych si, abych uměl kouzlit. To ti asi trvalo dlouho, než si vymyslel tenhle kostým, co? Ne! Ne! Co tu děláš? Ten bonbon byl můj! Promiň, kámo, je Halloween. Bez kostýmu ti žádný dát nemůžu. Pravidla jsou pravidla. A on už je na odchodu. Hej ty, duchu, pojď sem. No, páni, počkej chvilku. Ty boty, červené boty. Červené boty? Vypadně. Ukaž mi svoje boty. Jdeš pryč od mého syna, ty ošklivý pejsku, tak pryč, pryč. Hej ty, duchu, pojď sem. Andy, půjdeš otevřít? Skončí tohle někdy? Já už jdu, už jdu! Zůstaňte v kostýmech! Aktuální zpráva? Tři vězni ze státní věznice právě utekli z transportního autobusu. Naposledy byli vidí v okolí Sídrnou. Promiň, zlato, musím odejít. Venku mají nějaké problémy. A problém je moje druhé jméno. Ne, to není. Jmenuješ se Mortimer. To je naše malé tajemství. Děkujeme vám, pane Millere. Děkujeme vám, pane Millere. Říkal jsem to. Nikdy jsem nedostal žádnou sladkost od zuba. Ostatně, chtěl jsem nový kartáček. Pozor, to je největší pes, jakého jsem kdy viděl. A vsadím se, že je rozuřen. To není žádný pes, to je Louie. Určitá podoba tady je, ale chceš opravdu pokoušet osud? Možná jsem si měl vzít sprej. A to je celý tenhle smutný příběh. Nemusíš mít žádný strach. My tě budeme chodit navštěvovat. Jo, nebude to tak špatné. Dostaneš to bez vapy žamo. To s proužkama. Hej, Louie, nebyl to ten poslední model? Cože? Ty tenisky. Tenisky, co měl na sobě ten duch? Jo, myslím, že jo. Proč? Tvůj duch nám totiž zanechal stopy. No, jasně. Hej, sedíš mi na ruce. Anders, ne, neměli bychom nechat policii, aby to udělala? Chci říct, ten seržant nám říkal, že... Já vím, já ho slyšel. Měli bychom nechat svítit na verandě a nechat oči otevřené. Promiň, Jensene, ale s tímhle já se nesrovnám. Promiň? Ale kdo si tě vlastně zvolil? Mé auto má pravidla. A kde je k sakru ta Johnsonova ulice? Zůstaň, kde jsi, malej hlupáčku. No? Myslím, že si ale teďka vezmu ty bombonky. Ale, strávil jsem tím celý večer. Byl velký a měl špatné zuby a říkal mi malej hlupáčku. To byl Glenn. Upíre, mám z tebe velký strach. Hej, Drákulo, počítal jsi s tímhle? A teď mi dej bombonky. Nech ho na pokoji, Glenne, slyšíš? Není tohle náš Nightlowy trapný pes? Na co si to tady hraješ? Dej mi ty bombony. A kdo mě k tomu jako přinutí? My. A kdo ještě? Ten uprchlý trestanec za tebou. No tak, to si myslíte, že jsem tak hloupý? A to máme jako hádat? Tomuhle vtipu s uprchlým trestancem já nevěřím. Kdo si myslíte, že já jsem vykotlaná dýně? A? Mami, já chci svoji mámu. Tady to máš, vezmi si moje. Já, díky moc. Pánové, dámo, sbohem. Tak počkejte, pane Maso, ty bonbony, můžu je vidět? Promiň, kluku, to je nálezné. Já potřebuju jen jediný. Rád bych ti pomohl, ale já už jsem ztracený případ.
Jednou zlodějem bonbonů, navždycky zlodějem. Prosím. Tvoje tlapky mě dojímají. Jenom jeden jediný. Jen jediný, ale nesmíš se dívat. Cože? Zlaté pravidlo. Kdo má poklad, má pravidla. Jen jeden, bez dívání. V tom pytlíku muselo být asi 500 bonbonů, ale to mě bylo jedno. Vyšší moc vedla toho večera moji ruku. Mám ho, no jasně. Tady máš, jsou tvoje a moje rada, zahoď je. Protože bonbony jsou špatní kamarádi. Sám si to řekl, bratře. Wow, a co teď? Teď ho jdu vrátit. Vrátit? Raz, dva, tři, teď. Louie, není tohle trochu nezákonné? Ne, co je nezákonné? Já nevím, možná to rozbití a vniknutí. Je to nezákonné, jenom když bys něco ukradl. Jenomže my se vloupáváme, abychom něco vrátili, a to je naprosto zákonné. Oh! Ne? Opravdu? Hej, kluci, co to děláte? Bylo otevřeno. Přítel. To je Jonesova ulice. Zase špatně, Jensene. Jonesova ulice je tímhle směrem. No jo, Andy. Tohle je šílenství, už se nikdy víc neschledáme s našima rodinama. Budeme si tady muset založit vlastní kolonii. Přátelé, to je volání do akce. Sledujte tam tu sirénu. Ale autem, autem! Bože, jsem obklopen neschopnými vojáky. Proč myslíš, že byly ty dveře otevřené? Možná proto, aby se tu větralo. Správně, stejně jako ty otevíráš svoji pusu, aby sis vyvětral svůj mozek. Už tam budeme. Louie, myslím, že už vím, proč ty přední dveře byly otevřené. Teď ne. O, ale raději teď ano. Aby se tu větralo. A hele, jdete někam? Říkal jsem, aby za mnou nechodil. Nějaké nápady? Jo. Pryč! Tak jo, budete radši tady u mě, dětičky. Hnedka mě puste! Nepuste ty bonbony! Šéf ještě nespí. Hej, a co bude s náma? Pust ty děti! Pojďte ven s rukama nad hlavou. Páni, já jsem věděl, že to přijde. Chlapče, bál ses? Vůbec. Možná trochu. Blázníš? Mám strach pořád. Louie, chtěl bych ti poděkovat za záchranu mého obchodu. To nebylo nic. Ale dlužím ti také omluvu. Nikdy jsem tě neměl obviňovat z krádeže. No, vlastně. Ne, máš pravdu. Mělo by to být písemně. Víš co? Hned jak skončím s celým tím auditem, tak to všechno zapíšu. Počkejte, neposloucháte mě. Já se vám tady snažím. My už jsme tady, není se čeho bát. Je, tady už vlastně není co na práci pro sousedskou hlídku. Mohli jste na mě počkat. Víte, tenhle ten bonbon. Jak se cítíš, Louie? No. Jaký bonbon? O čem to mluvíš? Já nemám čas na nesmysly. Andersne, váš syn mluví z cesty. Myslím, že je asi v šoku. Postarejte se o něj. Mohu ti položit pár otázek, jak se teď cítí náš malý hrdina? Ne, já ale vůbec nejsem hrdina, paní. Ty jsi skromný. Ne, nejsem, říkám pravdu. Důvod, proč jsem tady byl, je, že jsem chtěl vrátit bonbon, který jsem ukradl. To byla reportáž Kimberly Riceové s hrdinou Louie Andersnem. Vracím. Můj syn je hrdina. Wow, Louie, ty jsi hrdina. Přestaň mi tak říkat. Neslyšeli jste, co jsem říkal? A co, hrdino? To je jedno. Louie, doufám, že ses poučil. Slyšela jsi tu omluvu? To jsi jediná. Chtěl jsem říct pravdu, ale neposlouchali. Důležité je, že jsi to zkusil. Je mi líto, že jsem ho vzal. Já vím. A právě to z tebe dělá hrdinu. Myslíš? Ne, vím to. Dobrou, mami. Louie, ještě něco. Prodavač z toho obchodu se u nás zastavil s odměnou pro tebe. Máš to v pokoji. S odměnou? Dobrou. Lavina! No, bože,
Myslím, že budu spát venku. Jděte ode mě pryč. Už vás nechci. O, pane, co to tu smrdí? Smrdí to jako... formaldehyd. Jensene, nejsi to ty? Akinko, rychle! Jasně, obviníte patologa. Pro Fox Kids vyrobila DV agentura v roce 2003.